Její Erika Eriksonajté Rikva, pedagog Vin Wielera Vitenajté, kavidní doprovod Vilma Večuponíte, a Voneska Bizarovie, nejprve to bude verční sonáta E-moll, znovu zazněkujeme na druhá věta, a poté to bude Nicolo Paganini, introdukce a variace. A jak víte, vyhlášení výsledků zase asi za 30 minut po ukončení tohoto výsledku. The statement of the Balkan, which is going to be Malky.